Dobrý večer vám doma u televizních obrazovek, dobrý večer vám tady na stadioně, vysíláme přímým přenosem pořad Dva z jednoho města, poprvé z Prahy. Za několik dní se otevřou brány Strahovského stadionu, ovšem my dneska vysíláme ze kterého stadionu? Ze Sparty! Ano, vysíláme ze spartianského kotle, kde podlehly takové hvězdy, jako je Boněk, Platini, Rossi, kde padl na kolena Juventus, kde splaskly bílé pusinky Realu Madrid. Tyto hvězdy zde pohasly, ovšem jiné dnes večer budou zářit. Kdo se dnes večer utká? Sparta, Praha, ČKD? A Slavia Praha IPS. Mají zde své fanoušky nejenom z řad zaměstnanců, ale z řad cvičitelů a cvičenců celostátní spartakiády. Přátelé, předveďte, jak budete pozbuzovat Spartu. A jak budete pozbuzovat Slávy? Dovolte mi, abych přivítal čestné hosty. Na čestné tribuně zasedl člen ústředního výboru KSČ a primátor hlavního města Prahy, soudruh František Štafa.
Dále vítám představitelé podniků, kteří dnes převzali roli trenérů. Ekonomického ředitele ČKD, inženýra Karla Novotného. Podnikového ředitele IPS, soudruha Josefa Krajhanzla. A další vzácné hosty. A teď sestavy soutěžních družstev. Měli bychom začít hosty, ale protože kapitánkou domácích je žena, začneme domácími. Kapitánkou Sparty je Jiřina Bohdalová. Divadlo, to je můj život, ale moje parta, které patří moje srdce, je železná Sparta. Přichází vedoucí skupiny Olympik Petr Janda. Jsem veterán veteránů, v životě mám kliku, že jsem zpěvák kytarista svýho Olympiku. A teď přibíhá dlouholetá opora Sparty inženýr Václav Mašek. Sparta byla chloubou Prahy, s každým bych se sázel, když to skřídla Kvašňákovi Václav Mašek házel. ČKD reprezentuje Pavlína Kratochvílová. Od rána až do večera pájím dráty, spojuji. Elektro jsem mechanička a pro Spartu horuji. Jako let se bude prát, ale alespoň to sama tvrdí, Jana Poštová. A na závěr ze sportu zpráva a je přímo světová. Sparta mistr republiky, hlásí Jana Poštová. A jako lev se bude rvát, a to tvrdím já, mezinárodní tenisový rozhodčí Antonín Bubeník. Jsem malej bubeníček, to jdeš na mě kukal. Lendl mlčel jako ryba, enrou stejky dupal. Toník vyčil na Spartakiádě před 25 lety a jeho protivník ve slávistickém drezu Standa Procházka málem na Maninách. Na Blachovce, já jsem doma, když tam zrovna nepěji, spěchám rychle do Edenu na tu naši slávy. Janu Poštovou zdraví slávistka Marta Skarlantová. Hlásí Skarlantová, Poštová se mýlí. Slavie je mistr ligy právě v tuto chvíli. Ukázka svého fandomství. Barvy IPS bude hájet styčná inženýrka Jaroslava Huntlíková. IPS má zaměstnání, úřednice finanční. Počítám za naši chlapci, nade všemi klubiční. A legenda našeho fotbalu, srdcem věčný slávista, přezdívaný rychlá klička, František Veselý. V Marseji, v Bělehradě, slávistická kopačka ukázala, co dovede veselého pravačka. A vršovickým paní bronzová ze Zlatého slavíka Petra Janů. Se živým libým zpěvem, i rok si notuji, když má volno tak, jak oni, v rokovanou horuji. Kapitánem Slávie je dívky, pozor na infarkt, kapitánem Slávie je Jiří Bartoška. To mám štěstí, že je herec, říká Tonda Panenka. Mé trsňáky, to nic není, líp je umí Bartoška. Takže známe sestavy a můžeme přistoupit okamžitě k první soutěži. Vážení přátelé, stejně se mnou a s televizními diváky sledujete na hrací ploše dvě podivná monstra. Já tady mám konstruktory obou vozidel. Prosím vás, co to je za typ? No tak vzdálenější typ od nás.
je vozidlo, k jehož názvu jsme použili počáteční písmena našeho národního podniku, to znamená inženýrských a průmyslových staveb, a znamená to inteligentní pohybová souprava. Význam těchto pojmů vám bude jasný za chvíli, až spustí soutěž. A jaký je váš typ vozidla? Jedná se o typ ČKD. Typu jsme věnovali velkou pozornost a vystihuje, myslím si, nejlépe charakter vozidla. Je čilý, na kolech a je to dopravní prostředek. ČKD, čilá kolová doprava. A jakou mají tato vozidla spotřebu? No, jsou celkem velmi nenáročná. V podstatě na veliký výkon jim stačí asi tak 30-35 knedlíků a nejlépe se špenátem. Alkoholické nápoje se nedoporučují. Děkuji vám. Soutěžní družstva už zasedla na vozidla a začíná první soutěž. Přátelé, děkuji vám, děkuji vám. Já jenom vysvětlím pravidla soutěže. Po dobu písničky budete soutěžit. Jakmile zazní první tóny písničky, vyrazíte a pohonem svých vlastních ručiček pojedete přes celý stadion. Kdo první srazí na protilehlé straně vlajku nebo přejede brankovou čáru, získává pro své družstvo bod. Zpívat bude Stanislav, nebude zpívat Stanislav Procházka, bude zpívat Lenka Filipová. Připravte se, 3, 2, 1, start! Toníčku, jak se ti jede? Pomocně! Můžeš přidat? Můžu! Tak přidej! A i když se líní stále, mále by správně k životu můžu přidat. A jedem! Jedem! Tak jen rychle vstávej. A rukama mávej, řekne mi jak, a měl byste znát. Soutěž je napínavá, Sparta je nepatrně v čele. Žeňte slávy dopředu, žeňte jí dopředu! Jiříka pomáhá celým tělem! Dobojováno! Sparta jásá! Sparta získala v první soutěži první bod. Sparta vede 1-0. Děkujeme Lence Filipové a jim kolegovi Malíkovi za písničku. A teď přichází Karel Černoch. Karel Černoch. Kde je? Karel Černoch. No, on říkal, že bude mít nezvyklý nástup, ale tohle... Karle, já ti zaspívám písničku, pro tebe možná poslední. Nenáhradný doktorek, hodní od hlediska, vypadá jak sušinka, ale z mého hlediska. Super léčí, super řídí, super běhá maraton, super zpívá, super troubí, super hraje saxofon, super kope, super bruslí, super pinká badminton. Doktor Josef Ungerman je prostě superman. Super píše, super kreslí, super fotí foťákem, super šplhá, super skáče, super střílí kolťákem, super plave, super jaký, super padá padákem. Doktor Josef Ungerman je prostě superman. Thank you.
taky rejčata, super tančí, super líbá, super svádí děvčata, super škemrá, super loudí, super dělá dvojčata, doktor Josef Ungerman je prostě superman. A na hrací plochu nám dopadli naši reprezentanti, parašutisté, sportovci z Vazarmu, ale kde je Karel Černok? Karel Černok, tamhle, Karle, můžu k tobě, můžu rychle? Karlíčku, Karlíčku, jak si dopad, jak si dopad? Ty si ale dopad. Tak co? Jo. Tak si sundej helmu, jak se ti letělo? Výborně. A neměl jsi strach, že ten padák na tebou se utrhne? Trochu jo, trochu jsem měl, ale já jsem skákal poslední a dopadl jsem první. To je přesně náš Karel. Vynikající zpěvák, vynikající kaskadér a nejrychlejší parašutista. Dneska je to dostih, dneska jsou to obrovské běhy. Přátelé, děkujeme vám, byli jste perfektní, dopadali jste přímo na střed. Kolik titulů mistrů světa jste získali? Já ještě ani jeden. Zatím nic. Jeden. Jeden a kde? V Maďarsku. Jenom jako trenér. Já bohužel tak ještě nic. Já taky ještě nic. A jak to tam ze zhora vypadá, ten stadion tady? Nádherně, je to krásně barevný. A nebouchne to s člověkem moc, když dopadne? No tak středně, no. Musí to mít trošku natrénovaný. No vy vypadáte, jako kdybyste skočil z Almarie, no, úplně klidnej. Přátelé, děkujeme vám a pokračujeme dál. Ten
krásná věc. Jsem za holky, jsem za kluci letí, než by řekl švec. Tak mi bude jako smetí, je to známej fakt. Jsem za holky, jsem za kluci tyčí, hurá uměj dva, rvou se o 106. Z hokejka a správní kluci řádí, obsvádí krutej boj. Samý čurou lítají bez ustání, je v nich žavej nepokoj. Gymnastika krásný, díky díčka, tance má to stukáží. Z červenaj nám pání studé blíčka, co s tak zpěvou vyzáří. Je to novej hit, jsem za holky, jsem za kluci umí. Sportem zatlašit směšnej pocit hloupý nudy. Každý správný kluk sen za holky, sen za kluky bere ticho ani mluk. Už se řítí sen, křičí hurá, hurá, sněhu padá, matou liže honem ven. Tkaničkama svážou brusle traná, a když léto pálí sluncem záda, pláznou sebou do vody. Na prkýkách vítr rve jim lana, klukům do nepohody. Je to skvělej tak, jsem za holka, jsem za klukům patří, za svůj malej ráj. Jeden rve se jako za tři, každá správná mis. Jsem za holky, jsem za kluky paští, neznaj kompromis, ani žádnou lež. Kriketákem hážou, běhaj, skáčou, do dálky, do výšky. Nikelona, pára, dávaj šanci, pánu skvělý výšky. Sedlají si krásný mladý koně a smějí se lenoku. Přesto všechno pusu na balkoně, Julie, daj Romeu. Je to jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci lehý, než by řekl švec, tak jich bude jako smetí. Je to známej fakt, jsem za holky, jsem za kluci prčí, hurá uměj fakt, rvou se o 106. Je to jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci letí, než by řekl švec, tak jich bude jako smetí. Je to jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci letí, než by řekl švec, tak jich bude jako smetí. Je to jasná věc, jsem za holky, jsem za kluci letí. Počasí nám zatím přeje, to je báječný. Přátelé, vyhlašuji diváckou soutěž. Diváckou soutěž, za kterou jsou 3 body. To jsem zapomněl v Gottwaldově říct a byl z toho pěkný malér. Za diváckou soutěž jsou 3 body, které v závěru večera mohou změnit celý průběh soutěží, které uvidíte na stadioně. Co vás, vážení přátelé, čeká? Přijďte sem k nám na stadion. Tady přešplháte po této překážkové dráze. Pokud se vašim dívkám a manželkám zdá, že je to na ně velice obtížné, pro ně jsme připravili dráhu tady vedle a můžou krásně pochodovat jako tato sličná děva po obou provazech. Pojďte mi to předvedete, hoši, vy jste jako ženská, vy jste jako chlap, jo? Počkejte, vy jako ženská vypadáte příšerně teda. Ne, vy jste chlap, vy jste ženská. Počkejte, ale vy vypadáte příšerně jako chlap, běžte pryč vůbec, běžte pryč, pojďte sem. Vy budete žena, vy jste muž a předveďte, jak bude šplhání vypadat. Prosím, už můžete odstartovat. Jakmile překonáte překážkovou dráhu, tím vaše martyrium ještě nekončí. Doskočíte, hoši vám budou dávat záchranu, aby se nikomu nic nestalo. Přeběhnete dolů na tréninkové hřiště Sparty a tam budete za doprovodu hudby a dohledu sličných cvičitelek a cvičitelů 5 minut intenzivně cvičit. Když toto dokážete,
dostanete odznáček s emblémem Sparty, se stuhou, s nápisem 2 z jednoho města a tento odznáček je pro vás vstupenkou na hlavní stadion, kde s námi můžete sledovat celý program. V závěru večera vystoupíte na hrací plochu, tam vás čeká malinkatá soutěž, s tím vás ani nebudu unavovat. Dostanete míček, který vhodíte svému oblíbenému družstvu a dáte mu tím bod. Tímto považuji diváckou soutěž za zahájenou. Change.
Děkujeme Poupatům za jejich vystoupení a pokračujeme druhou soutěží. To, co valí Jiřinka Boudalová na plac, to není rekvizita ze hry ze života hmyzu, ale je to míč na koňský fotbal. Pochopitelně koňský fotbal tady hrát nebudeme, protože koňský fotbal na Spartě, to by mohl říct jedině slávista. Ano, já míč umístím, družstva, postavte se do výchozích pozic, podržím to. Postavte se do výchozích pozic. A já vám řeknu pravidla soutěže. Přátelé, jakmile dám pokyn, obě dvě družstva se vrhnou k míči. Budete se snažit přetlačit míč na polovinu soupeře a tam, kdekoliv jej svrhnout z plata, do autu nebo za brankovou čáru. To je úplně jedno. Které družstvo toto dosáhne, dosáhne bod a tím pádem bod samozřejmě pro své družstvo, no, když jsem to už zopakoval. Takže připravte se. Ještě přesně na střed, já včas prchnu, prosím vás, ale nefaulovat. Na Spartě nejsou na fauly zvyklí, tady rozhodčí nefasuje ani žlutý karty. Připravte se, 3, 2, 1, teď! Přátelé, zácně nerozhodně míč přeběhl přesně po lajně, to se nemůže stát, jedeme ještě jednou. A to samé ještě jednou. Připravte se, pozor, start! Je to bitva! Slavie získává bod. A srovnává stav utkání na 1-1. Muž a panovky já neznám.
všechní, jen první vítězí. Tak tedy běž a zkus i předhonit les, ať doběhneš, kde je tvůj cíl. Přátelé, pokud jste ještě neopustili teplo svých pelíšků, přispěchejte k nám, nebo bude pozdě. Před branami stadionu Sparty se tísní desítky, stovky diváků. Já bych se zeptal vás, vy fandíte, komu dáte svůj hlas dnes večer? Spartě, jedině Spartě. Spartě, dobře, a teď ještě upalujte dolů a tam musíte ještě pět minut cvičit, než dostanete odznáček. Prosím, děkuji vám. Přátelé, přijďte k nám, protože zažít pořad u televizoru je jedna věc, ale zažít tu báječnou atmosféru, která je tady na stadioně, je druhá věc. Čekáme na vás, přijďte!
Tak to bylo Lomutí jezero skutečně v nezvyklém provedení. Jak vidíte, balet jde prakticky nad všem. A to je také podnět k naší další soutěži. Je to tryskový, raketový, štafetový běh na chůdách. Podmínky jsou jednoduché. Jakmile začne písnička, ozvou se první tóny, zpívat bude Stanislav Procházka. Jakmile se ozve písnička, borci si nastoupí na chůdy a nejrychlejším způsobem se dopraví k dalšímu členu štafety, tam mu předají chůdy a tak dále a tak dále. Kdo první schodí laťku v cíli, získává pro své družstvo bod. Kdyby se vám stalo náhodou, co se stát nemůže, Petro, to je úplně jasný teda, kdyby se ti náhodou stalo, že spadneš, tak ti pomůžou na půdy oči, neboj se ničeho. Jsme připraveni, připravte se, 3, 2, 1, start! Sparta předává, Slávě taktéž. Zatím je souboj vyrovnán. Sparta nepatrně v těle. A nastupuje nejšikovnější borec Antonín Bubeník. Stavida Procházka rozkákal, Stanislav Procházka zpívá. Petr Janda se dostává do těla. Inženýr Mašek a František Veselý. Poslední předávka, Jiří Bartoška a Jiřinka Boudalová. A Jiříku, kde jsi se naučil tak báječně chodit na chůda? Já na tomto místě chci poděkovat režiséru Hudečkovi, který s náma se cvičil hru Svatá kabala, kde jsme všichni chodili na chudách a dneska to přineslo ovoce. Dneska se to zužitkovalo. Slávie vede 2-1. Dvě A není jak E, je pro mě určené a tak mě potěší.
nejlepší, jsi originální a bez prostřední. Mám to for a od to tady kráčí. Mám to for a proto tě mám radši. Mám to for, už nejsme proti hráči. To mám for, to na poprvé stačí. Mám to for a těch je vždycky málo. Mám to for a o tom se mi zdálo. To mám for a jiným sousedům už nevadí, že jsi zhor. Naše všechny zpěvácké hvězdy na bicyklech. To by nedala dohromady žádná agentura, to dokáže pouze Československá televize. A další soutěž. Soutěžní družstva, prosím, ke mně. A protože jsme mistry světa v cyklokrosu, uvidíte překážkovou jízdu. Přátelé, pojďte, já vám vysvětlím pravidla, je to velice jednoduché, pojď ke mně, Jiříku. Vždycky bude jezdit jeden slávista, jeden Sparťan, jeden slávista, jeden Sparťan. Vaším úkolem je přejet na kole lávku, ale nesmíte spadnout ani předním, ani zadním kolem. Musí to být naprosto čistý průjezd. Povede-li se to, získáváte bod. Otočíte se a podjíždíte laťku. Podjedete laťku, získáváte druhý bod. Je to jasný? Střihněte si, kdo pojede první. A nůžky kámene přestřihnou Sparťanka. Začínají Sparťané. Nůžky kámene přestřihnou, kámen vyhrává. Sparta má možnost volby. Jo, Sparta má možnost volby, takže začíná Slavie. Dobře, ano, ano. První výjíždí Petra Janů.
jeden bod. Dva body. Sparta jeden bod. A žádný bod. Slávě jeden bod. Dva body. Sparta jeden bod. Pozor na laťku. Výborně, dva body. Standa Procházka. A žádný bod. Pět setrvačností sadíků, to je defekt, pět setrvačností. Výborně, Jiří Bartoška nezištně půjčuje svůj bicykl. Výborně! Další bod. A Toníček Bubeník. Jeden bod. Toníčku ohnou. A žádný bod. Slávie. A žádný bod. Aspoň laťku. Jeden bod. Petr Janda. Žádný bod. Najed si znova, Petříku. Je to kluský, opatrně. Pozor na to. A teď pod laťku. Skvělý. Jeden bod. František Veselý. Naprosto soustředěně na jíždí. Výborně, jeden bod. Pozor, skvělý, dva body. Inženýr Vašek, naprosto suverénně, jeden bod. Pod laťku, výborně, druhý bod. Zatím 8-7, Jiří Bartoška. Výborně, jeden bod. Podí žilačku, skvěle, druhý bod. A Jiřinka Bondalová. Můžeš se vrátit, samozřejmě. Já ti pomůžu. Jiřinka nežádá cizí pomoc, sama si poradí. A pozbuďte jim, přátelé. A nula bodů, ještě pod laťku aspoň. Diváci skandují, nevadí, nevadí, Jiřinko, drž se toho. Výborně. 10-8, vítězila Slávie, získává bod. A celkově po této soutěži je stav po této soutěži je 3-1 pro Slávii. Smával křídly, jiné ruce, oči, jiná řeč. S tebou naděje, co předtím křídly, snad se mi vrátí. Znám tě od jak živa, znám tě chvíli, žiju zeleně jak horská kleč, ale
znám zatím. Než chlap nelámej, co si ve mně teprv klíčit začíná. Těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný směch? Ten, kdo slepě koně podá do slabin, sotva povšimne si prvních je rabin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Než chlap neláme. Přišel jsi ke mně jako déšť, co křísí, vracím poloslepým očí jas. Žili pro nikoho, teď jsou čísi, patří jen ke tvým. Znáš mě od jak živa, znáš mě chvíli, proč by hlavní roli měl hrát čas? Jednou vznesem se jak čápy bílí k zeleným větvím. Než chlap nelámy, co si ve mně teprv klíčit začíná. Těch, co všechno chtějí hned, je většina. Ale k čemu je ten věčný zběh? Ten, kdo slepě koně bodá do slabin, sotva povšimne si prvních je řapin. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme. Jeden ve druhém se nejdřív hledáme, v srdci výhonky, když klíčí neznáme.
Ano, my chceme gól. A to je zajímavé, že v poslední době ty góly se přepouzují v naší síti. Nebo to vypadá, jako kdybychom byli favoriti a všechny ty evropské manšafty se na nás chtěli vytáhnout a udělat si na nás skóre. No nic, to je otázka pro odborníky. Tato soutěž, která teď bude následovat, se jmenuje Penalty po Česku. Proto jsme pozvali odborníky. Je tady Antonín Panenka. Za Slávy Ivo Lubas. A za Spartu mistr ligy Jeník Berger. A protože toto je soutěž vyloženě sportovní, předávám slovo Karlu Polákovi. Ďakujem a skôr než začneme, inštruktáž podaní majstra pokutových kopov Antonína Panenku. Jeho pokutový kop v Belehrade v 76. roku sa rozletel do celého sveta. Bol to víťazný gól Majerovi na majstrovstvách Európy v roku 76. Tento pokutový kop naozaj obletel celý svet. Kde všade ste ho ešte propagovali? No ja si myslím, že túhle penaltu som kop skoro na všech světa dílech, snad kromě Austrálie a Grónska. Takže pokutový kop, exportný pokutový kop Antonína Panenku. Kopneme to tak, ako v Belehrade? No skúsime to. Ale nemáme brankára. Ale nikde nám tam chybí. Že by sme... Ne, ale to by sme mohli třeba, když jde o pokutový kop, ktorý bude kopat Toník, mohli by sme brinknúť Majerovi. A že by ešte raz? No, ten už s tým má po Belehrade skúsenosti nejaký. Alebo že by si... Pardon, že by si... Skúsil? Je, mohl bych ja. Mohl bych ja. Víš, Toníčku, jak by to znělo po Praze? Dvořák chytil Panenkovi penaltu. Já to beru. Já taky. Takže jsme svědkami historického pokutového kopu. V bránke Josef Dvořák proti Antonínovi Panenkovi. A to všetko na Spartě. Panenka si dává dlhý rozbeh. Všimajte si brankára Pepu Dvořáka jako klame tělom, klame tělom. A vršovický dloubák v rukách Pepu Dvořáka. Áno, priatelia, boli sme práve svedkami historického momentu. Pepa Dvořák je prvým brankárom na svete, čo nenaletel na lep Antonínovi Panenkovi. Jozef Masopus má o starosť menej. To, čo ste videli pred chvíľočkou v zázname, to bolo zo včerajšej verejnej generálky. Boli sme veľmi radi, že Antonín Panenka, majster penált, prišiel medzi nás. V tejto chvíli už je so svojím klubom Rapidom Viedeň, ktorý, ako viete, v lete opúšťa, kdesi na inom kontinente. Ale medzi nami zostali samozrejme Ivo Lubas i Jan Berger, ktorí budú poradcami mužstiev, ktoré teraz zvedú bratovražedný boj v strieľaní penált. Kapitáni oboch tímov sú pripravení, Jiřina Bohdalová, Jiří Bartoška, to začne ako prvý. No hosté. Takže dáme prednosť hosťom, určite už máte zostavu. Ešte skôr než začneme, chcel by som vás upozorniť, že to nebude také jednoduché. Prvý strelec kope proti jednému brankárovi, druhý už proti dvom, tretí proti trom, štvrtý proti štyrom a tak ďalej. Čiže tí, čo budú kopať poslední, to budú mať najťažšie. Podľa toho by som prosil, aby ste si zostavili svoje týmy. Začína teda Slávie a kto začína? Začíná Martička, najsilnejší strelec. Martin. Prosím, Marta Skarlantová ako prvá, keď zahlasuje derby Sparta Slávia, respektíve odhlasuje výsledok, v ktorom Slávia prehrá, veľmi rada by zmenila tento výsledok, ako sama prezradila. Marta Skarlantová za Sláviu, proti nej Jana Forštová. Bratovražedný alebo hlásateľsko vražedný súboj. Marta Skarlantová dáva gól! Slávia vedie 1-0. Ako druhá kope inžinierka Jaroslava Humplíková, úradníčka IPS-ky. Prezradím vám na ňu, že fandí Bohemke, ale kope za Sláviu a nepremenila pokutový kop. Ako tretia Petra Janu, ktorá takisto nastúpila v drese Bohemky a je veľkou láskou, je práve Antonín Panenka, takže sa ho skúsi napodobniť. Netrafila loptu naplno a len tak, takže lopta neprešla za bránkovú čiaru. Jirgina Bohdalová sa vyznamenala. Štyria brankári v bráne, Slávia vedie 1-0. Jiří Bartoška, kapitán, ak dovolíte krátky rozhovor, sem na kameru.
Vy tam tu v Prahe máte predsa len o niečo ľahšie, u vás sa kopú desítky, u nás na Slovensku jedenáctky. Podľa toho vypadá tabulka. No práve, col sem, col tam sa hovorí, ale ten jeden meter rozdielu niekedy predsa len rozhoduje. Otázka pre vás, je ľahšie kopnúť tú desítku, ako kopnúť do seba dvanáctku? No ja myslím, že ta dvanáctka mne bude jednodušejc. Uvidíme, jak se mi to povede. Preto máme u nás viacej tých dvanáctkárov, ako tých, čo kopú penalty. Jiří Bartoška, kapitán Slávie proti štyrom brankárom. Slávia vedie 1-0. A stav sa nemení. Stále iba 1-0. Jana Forštová skvelým zákrokom zachránila. Standa Procházka bol na špeciálnom sústredení u svojho menovca Heriberta Procházku v Austrii Viedeň. Kopeľavačkou a míňa bránu. Stále iba 1-0 pre družstvo Slávie. František Veselý je pripravený. Františku, keď sme boli na sústredení pred Belehradom v 76. roku, tu je kamera, prosím, obrátime sa na kameru, patrili ste medzi najlepších strelcov penált. A potom v tom Belehrade, v tých rozhodujúcich strelách, sme vás pri bielej značke nevideli. Prečo? Tak ja som byl určen ako první do druhé série, protože jsem nebyl zvyklý ze svého ligového manšaftu střílet penalty a trenér Ježek uvážil, že nejsem zvyklý na stresové situace. Nakoniec vás potom Tonda Panenka ani nepustil k tomu. Že jsem nemusel střílet u šestou. Tak nám predvediete teraz, ako prekonáte šiestich brankárov. Sparta má šiestich brankárov v bráne. František Veselý, stále iba 1-0 pre Sláviu. František Veselý prestreluje a poslední ako inštruktor Ivo Lubas, ktorý 9 rokov oblieka ligový dres pražskej Slávie, kopal pokutové kopy až do času, keď nepremenil pokutový kop proti bratislavskému Interu. Momentálne pracuje ako tajomník futbalového dielu. 6 brankárov Sparty proti Ivo Lubasovi. Ivo Lubas, prekrásny gól s istotou premenený do hornej horou spartianskej brány. 2-0 vedie Slávia. A to je málo. To je málo, koho posiela kapitánka Sparty ako prvého. První Jana. Prvá Jana Forštová, hlásateľka Československej televízie. Prvá šanca pre Spartu. Sparta prehráva 0-2. Jana Forštová ľavačkou. Gól 1-2. Marta Skarlantová prekonaná. Ako druhý náš populárny tenisový rozhodca Antonín Bubeník. Zvedavý, či kopne. Takže zmena. Zmena Kratochvílová. Pracovníčka ČKB vyrovnáva na 2-2. A Jiřina Bohdalová, kapitánka. Jiřina, boli ste na nejakom špeciálnom sústredení? Ne, my sme byli doma. Teda cvičili sme teda individuálne ve dvojicích. A teda když to prohrajeme, tak mám pocit, že nás Sparta někam pošle, aby jsme se polepšili. A já mám ten jistý pocit, ale máte teda šancu střelit vedoucí gól svojho kolektivu. Jiřina Bohdalová za nerozhodného stavu 2-2 proti trom brankárkám dresu Slávie. Jiřina Bohdalová, jej ľavačka prudko vypálila Petra Janu, loptu zachytila 2-2 a teraz prichádza Antonín Bubeník, tenisový rozhodca, ktorý sa rozhodoval, či kopnúť lobom alebo smečom. Má proti sebe štyroch brankárov Slávie. Antonín Bubeník prestreluje. Je to stále 2-2. Stále 2-2. Šéf skupiny Olympik Petr Janda. Rozbieha sa, ako by kopal rozhodujúci pokutový kop na olympijskom futbalovom turnaji. Petr Janda míňa bránu a stále je to nerozhodne 2-2. Václav Mašek. Václav Mašek ako ďalší. Vašku, dávali ste gólov veľa v lige. Ste členom klubu stovkárov. Ktorému brankárovi ste nedali z pokutového kopu gól? Jo, napríklad Antonínu Švajlenovi z Košic. Som si stavil míč na pokutovú značku a podíval jsem se na branku. A tam jsem viděl velikýho rozesmátýho brankáře s roztaženými rukami. Zdálo se mi, že v té brance není vůbec žádné místo. Ani teraz tam to místa moc není. 2, 4, 6 brankárov, je to ještě horší. Takže Václav Mašek.
Václav Mašek, stav nerozhodný 2-2. Šest brankárov v bráně Slávie. A Mašek střela přímo do ruky Františkovi Veselému. Posledná příležitost. Jan Berger, který tu na Spartě premieňa pokutové kopy s absolutnou istotou. Jediný, který nepremenil volte na Malte, ale jiné je kopať na Malte a jiné na tráve. A ještě k tomu na vlastnej. Jan Berger může o všetkom rozhodnout. Kapitánka ho prosí na kolenách. Jan Berger, gól! Sparta vítězí 3-2 a znižuje náskok Slávie. Ďakujem za slovo, opět vraciam mikrofon slávnému podněžku brankárovi Pepovi Dvořákovi. Takže Sparta vyhrála a tím snižuje celkový stav na 2-3. Stav po této soutěži je 2-3. Zanedbává tím rodinu. Aerobik, aerobik, možná si zhubnout podaří. Má už z toho ochutik, neuklízí a nevaří. Aerobik, aerobik, co zas je to za volovinu? To je v tom asi nějakej trik, zhubla už o polovinu. První, druhá, předklon, záklon, ať si hubne pro mě za mě. První, druhá, záklon, předklon, nevystrukuj mocí na mě. Aerobik, aerobik, hubená se Otylému odcizí. Nic bych nedal za to, že mi s nějakým zajdou nezmizí. Aerobik, aerobik, hubená se Otylému odcizí. Nic
všemi s nějakým zajdou nezmizí. Předklon, záklon, před a klik, manželka cvičí aerobik, trápí se každou hodinu, zanedbává tím rodinu. Jen tak dál. Aerobik, to je, co tělo žádá, po něm nebolí záda, hlavu já za to dám. A neulejvat, levá, pravé, to též vlevo vytáhnout. A všichni nádech, znovu nádech, vydechnout. To je ono. Naše postavy chrání od chorob z povolání, aby byli ham, ham. Hop až dolů, pak ty na zemi je mine. Teď pozor, dřep a vstyk a zas dřep a vstyk, proč by ne? Je to fajn. Že se do stepu dá. Raz a dva a tři a čtyři, objev před a za kroužek a za kroužek, překlonit a vyklepat. Aerobik, byl jsem dovezen zvenčí, abychom byli tenčí, aby hej bylo nám. Děkuji, byli jste výborní. A začíná poslední soutěž dnešního večera, kterou jsme nazvali Jak se dřívejc hasilo. Přátelé, uklidněte se, lehonce, já vysvětlím pravidla soutěže. Tady je skleněná nádoba Slávie. Vzadu je skleněná nádoba Sparty. Obě dvě družstva mají za úkol skádí, které jsou po pravé i po levé straně, v nejrychlejším čase, to je po dobu trvání písničky, přemístit vodu skádí pomocí dvou kýblů, každý do své skleněné nádoby. Můžete si rozdělit práci, jak chcete, kdo bude běhat s kýblema, kdo bude nabírat vodu, kdo ji bude vylívat, to záleží čistě na vás. Ano, na nás, to záleží jak. Ano, to záleží čistě na vás. Takže jste připraveni? Připravte se! Pozor! Start! Ano, takhle se dřív hasilo. Slávisté vytvořili řetěz. Nervy pracují. Ta prkna, na kterých borci stojí, jsou kluská, jsou potažená igelitem, klouže to ďábelsky. Sami si ještě podlévají vodou. Je tady vřele, jako kdyby šlo o ligové body. Je nepatrně v čele.
ať se nám podaří změřit. Přátelé, kontrolujte se mnou. Klid, klid, protože tím, jak křičíte, neustále se nám hýbe hladina. Sedmdesát pět. Přátelé, rozdíl by byl patrně tak minimální. Tak minimální. Obě družstva za tuto soutěž získávají bod a stav je 3-4 pro Slávy. Zapnu na 7 západů, přidám razítko k úřadu, území je soukromé.
práce, když ty tvoje fóry vyšely tmám. Nervy ti praskly, teď se začneš kámet, já půle tu story a už to let znám, já znám. Tady to mám. Ty se jen chválíš, neposloucháš touny, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Mě tu se pálí, jo, kolali louny, prej, že máš tam ze jítra s kapelou hrát, máš hrát. A začíná divácká soutěž. Začíná divácká soutěž a vážení přátelé, poprosím vás o chviličku klidu. Uklidněte se, ať můžeme soutěžícím, kteří přišli sem mezi nás, vysvětlit v klidu pravidla hry, aby nedošlo k chybě. Přátelé, kteří jste k nám přišli na diváckou soutěž, buďte tak laskaví, udělejte zde zástup mužů. Tady v tomto zástupu budou pouze muži. V tomto zástupu budou pouze ženy. Prosím vás, seřaďte se. V tomto zástupu budou pouze ženy. V tomto zástupu budou pouze muži. Co po vás chceme? Dávejte pozor. Počkejte, hoši, ještě chviličku. Klid, vydržte chviličku. Hned na vás dojde řada. Jakmile soutěž začne, rozeběhnete se uličkou mezi lavičkama. To je ta soutěž, kterou jsem vám neprozradil. Tady vás čekají dva bazénky. Jsou plné vody. Vy musíte ten bazén z lavičky přeskočit. Kdo ho nepřeskočí, padne do vody, je ze soutěže vyloučen. Kdo ho přeskočí, dostává pingpongový míček a dávejte neustále pozor. Přeběhne tuto trať, vyběhne na lavičku a tady vás čeká 8 skleněných válců. První 4 válce skleněné jsou válce Sparty. Tyto skleněné válce, tyto 4, jsou válce Slavie. A vy máte za úkol pingpongový míček, který dostanete za přeskok, hodit do válců družstva, kterému fandíte. Jakmile odhlasujete, pokračujte dál pod stožár, kde cvičil artista Šmík. Hoši ze skupiny Hobby vám předvedou, dávejte na ně pozor, co vás čeká. Nepleťte si dráhy. Toto je dráha mužů, toto je dráha žen. Prosím, můžeme začít.
pokračujte dál. Přátelé, postupujte, soutěž může začít. Vydávejte míčky pouze těm, kteří přeskočejí. A vaše družstvo? No, já musím říct, že velice usilovali o vítězství a že ocenit, že bojovali do posledního dechu. Děkuji. A je pro družstvo připravena nějaká speciální odměna za vítězství? No tak já myslím, že bude samozřejmě odměna a už byla odměna, protože Sparta vyhrála ligu a čekáďáci mají jednak Spartu, jednak Bohemku ve své štítě a to je naše největší odměna. Děkuji vám, já se musím vrátit k soutěži.
dobojováno, neskákejte, odejděte od stojanů, odejděte od stojanů, odejděte od nich, odejděte od stojanů, už pro vás nejsou míčky. Prosím všechny účastníky divácké soutěže, aby opustili stadion a vyhlásíme vítěze. Odcházejte pryč, nechoďte sem. Procházejte dál, přátelé, odejděte dolů, končí soutěž, nechte nás vyhlásit vítěze, nechte nás vyhlásit vítěze. Sparta získává 3 body a stává se definitivním vítězem dnešního večera.
frontu, jen matná čára horizontu zůstává navždycky vzdálená. Když budu kráčet bez oddechu a vyšlu spoustu těžkých vzdechů k nebesům, jako bych zůstal stát k obzorům, je marné plout, jenže vůbec nevyplout, znamená zas nemít proč jít, když touha je loď bláznivá. Tak chci být stále bláznem, odrážkou zničený. Nalhávám, že obzor je spod, výšina a hlavně, že mám, kam se dám. Podrážkám tvou zničený pot, nalhávám, že obzor je spod, výšina a hlavně, že mám, kam se dám. Děkuji vám, byli jste vynikající, skvělé publikum, vytvořili jste báječnou a krásnou atmosféru. V této chvíli už je to jedno, jestli Sparta nebo Slávie, byla to hra. Jsme kamarádi a bylo nám tady dobře. Tak vám přejeme stejnou pohodu a dobrou náladu na československé Spartakiádě 85, ať už tam budete jako diváci nebo cvičenci. A stejně spontánní atmosféru přejeme mladým celého světa, kteří se sejdou na 12. světovém festivalu mládeže a studentstva s jedinou společnou touhou, a to je mír a šťastný život na této planetě. Posíláme všem nádherný pozdrav z Prahy, děkujeme a dobrou noc.